poprosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek, jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme. Pospěš si, ať si nahoře. Koukej se na moře. No ne, díky, že jsi mě zbudil. Člověče, Bobe, mít takovouhle loď, tak určitě objevíme nějaký světadíl. Pozdě, kamaráde, všechny už jsou objevený. Všechny, vážně. Hele, a co třeba Afrika, nebo Ázie, nebo Amerika, Bobe? Austrálie taky objevená. Bohužel, Bobku, ta taky. Hele, zrovna támhle vykukuje. A všechno nasvědčuje tomu, že nám ji už někdo vyfouknul. Sákryš, my máme ale smůlu. Bobku, myslím, že nás čekají ještě horší věci. To snad ne? Dobrý den, madam. Jo, co je to? Felixi, ke mně! No, co je to tu za nepořádek? Jo, už pádím, paní ředitelová. A vy dva zpátky do klece. Felixi, nakrm ty dva exempláře a zavírej pořádně klec. Halo, paní, my nejsme žádný exponáti, či co? My jsme normální cestovatelé, paninko. Jen klid, hoši, už je pryč. Tak vy cestujete, aha, a kam máte namířeno? Dolů na přírody, pane, mezi klokany a tak. No tam já jsem doma a přitom jsem doma nebyl, počítám, tak aspoň 2 roky. Když mě píchnete, tak půjdu s váma, kamarádi. To my rádi, milé rádi. Opatrně s tou sekačkou, chce to lehkou ruku a pozor na kašničku. A taky na tygra, to je miláček paní ředitelový. Ale hošánku, proč jí s nimi trochu kožich? Ale slyšel jsi, drobečku, měj lehkou ruku. Bobe, vyřízeno. Bezvadnej trávníček, Bob. A co já? Já jsem taky vyřízenej. No, nazdar. Hoši, úprkem do divočiny. Nepočkáme na paní ředitelovou? Nemalujte čerta na zeď. Nasedat, o klobouček se vám postarám. Felixi, zpátky! Felixi, přidej, neloudej se, nebo to s námi špatně dopadne. Hoši, sklopit uši, ať máme menší odpor. Příjemně to houpe, viď, Bobe? Taky si připadám jako v kolíbce. Hoši, jsme doma. Podívejte, tak tady jsem se narodil. Tudy jsem chodil do školy. Já tady znám každý kámen. Pro krynda pána, větší hromadu šutrů jsem teda ještě neviděl. Felix se vrátil. Felixi. Bratři, sestry, tetičky, neteře. Julie. Felixi, máš pěkný klobouček. To je pro tebe, Julie. Bude ti slušet. Tak Felixi, náš klobouček vynech. Své city můžeš vyjádřit i květinou. Tu máte
jednu z pouti. Julie, Felixi. Felixi! Okamžitě se vrať a přestaň milostně vrkat. Zoo není žádný holubník. Slonům chybí tráva, lachtanům sardinky, tigrovi kožich, někdo zničil kašničku a ty si tu randíš. Julie, musíme spolu okamžitě prchnout. Chceš, Felixi? A ty si troufáš? Ty mě uneseš? To se ví, že vás unese, když unesl Boba a mě. A nás unese náš klobouček. Felixi! Felixi! Hele, myslíš, že jí ty dva mladí uniknou? Víš co, Bobe? Budem jim držet palce. Jo? Budem, Bobku. I ve spaní. Mně se totiž už nějak oči zavírají. Tak dobrou noc, Bobe.